Další modernizací prošel v průběhu nedávné letní odstávky Tachovský zimní stadion. Na letošní rok si tady naplánovali hned několik poměrně rozsáhlých akcí. Celkové náklady jsou téměř 2 miliony korun. Z hlediska provozu stadionu byla nejzásadnější kompletní výměna čpavkového potrubí. Tolik potřebné opravy se dočkala také sněžná jáma a jáma se opravovala, protože byla nevyhovující a udělali jsme i automatické otvírání a především recyklaci vody, aby se voda vracela opět do oběhu. Denně by se tak mělo ušetřit až 6 kubíků vody. Roční úspora by měla být zhruba 140 tisíc korun. Budovalo se ale i v zázemí pro sportovce. Zcela novou podobu dostali další sprchy v šatnách areálu. Leto se dělaly dvě šatny, celková částka byla z 380 tisíc a z toho 150 tisíc jsme dostali dotaci od Plzeňského kraje. Zatímco na zimním stadionu jsou úpravy naplánované na letošní rok v podstatě hotové, v nedaleké sportovní hale jsou práce spojené s modernizací v plném proudu. Připomeňme, že objekt je v majetku města teprve od začátku roku. Aktuálně se opravují taky dvakrát sociální zařízení plus šatny a vestibul nebo hlavní vchod, kde se dělají nové dveře automatické od. Co se týče šaten a sociálního zázemí, začalo se s těmi největšími. Nová podoba je s tou původní v podstatě nesrovnatelná. I v tomto případě se podařilo získat dotaci. Na sportovní halo dostalo město Tachov dotaci 300 tisíc z plzeňského kraje. Šatny by měly být kompletně hotové do konce srpna. V případě vstupních prostor, kde se bude například měnit i podlaha, je termín dokončení 30. září. Úprav se tady ale provádělo už v uplynulém období daleko víc. Určitě bych zmínila kamerový systém, který tam určitě chyběl, pak oprava palubovky, zatím teda oprava, příští rok bude výměna, taky čekáme na nějaký dotační titul. Hlavní hrací plocha má dále nové osvětlení, natřely se dřevěné stěny, na které se zároveň instalovaly nové sítě. V objektu byla také zahájena postupná výměna dveří. Do modernizace Haly, kterou město bezplatně převzalo od tělovýchovné jednoty Slavoj Tachov, by mělo jít letos celkem přes 2,5 milionu korun.